Takže vítám vás u dnešního rozhovoru. Dnes to bude rozhovor se slečnou Leou Jenčovou. Mohla byste se představit těm, kteří vás neznají? Tak já učím na průmyslovce v technickém liceu. Učím předmět multimédia ve druháku, ve třetíku, ve čtvrtíku. Jsem povoláním asi, bych řekla, fotografka a stále ještě student vysoké školy. Dobře, tak pokud vám to nevadí, tak bychom si na začátek zahráli takovou hru, jmenuje se to nebo to. Aha. A nebo to, aby jsme se vlastně rozmluvili. Já vám řeknu dvě věci, aby si rychle vyberete jednu z nich. Můžeme začít? Mm-hmm. Tak škola nebo práce? Práce. Fotka nebo video? Fotka. Černobílá nebo barevná fotka? Barevná. Focení v ateliéru nebo focení venku? Venku. Focení mužů nebo focení žen? Žen. Teplé nebo studené barvy? Jakdy. Photoshop nebo Lightroom? Photoshop. Objektivy Canon nebo objektivy Sigma? Na Canon nemám peníze, takže Sigma. 50 mm nebo 35 mm? Nevím, 50. Tak, tohle by bylo něco na začátek. A teď asi můžeme rovnou přejít na ty otázky. Tak, vy jste zmínila, že jste studovala na průmyslovce, technické liceum. Tak proč jste se vrátila zpátky, akorát do role učitelky? Tak ze začátku to bylo asi kvůli tomu, že jsem o to byla požádána, protože byla potřeba. Takže jsem se ani nezamýšlela nad tím, jestli bych to chtěla dělat nebo nechtěla. Prostě jsem říkala, jo, tak jim pomůžu, když jim tam teď ten učitel chybí. A pak ty další roky už jsem si řekla, že tam zůstanu, protože mě to najednou začalo naplňovat, bavilo mě to, baví mě to stále. A beru to spíš jako své hobby, když to zní divně a lidi se mě občas ptají, co je moje práce, tak já říkám, že moje práce a moje hobby je to stejný a je to focení a učení ve škole. Mm-hmm. Tak to je super. Tak když vlastně fotografujete už takhle dlouhou dobu, tak jste někde musela začínat. Jak vlastně probíhaly ty vaše začátky? No, moje začátky, to je tak 2011, 2012. Bylo to samozřejmě focení s kamarádama. Mm-hmm. Když občas někdo chtěl se známých vyfotit, takže to začínalo vlastně tímhle s tím. Myslím si, že to je u každého to stejný, že fotí prostě okolí svoje známí a pak se to rozkřikne trošku víc, takže si pak třeba začne, nevím, říkat peníze za focení, je to víc jako tou komerční cestou. No. A na začátku byla jste talentovaná, nebo jste si to všechno postupně vydřela, to, co umíte? Já jsem asi zastánce toho, že všechno se dá vydřít, že všechno se dá naučit, že prostě je to možná o něco víc než ten talent, protože se to prostě naučit dá, ale když ten talent máte, tak je to o něco jednodušší a možná, že v určitých, na určitý jako vrcholu, když se dostanete na nějaký vrchol, tak se tam projeví, jestli jste talentovaný nebo nejste, ale že když se chcete dostat do nějaký úrovně, být fakt dobrý, takže to jde i vydřít. Takže já bych řekla, že jsem si to asi vydřela. Mm-hmm. Že jsem si to prostě odfotila, že to mám z té praxe, že to mám z té teorie. A to, jestli mám talent, to asi musí posoudit někde jiný. Tak mohla byste nám ukázat vlastně nějakou vaší výbavu, kterou používáte na focení momentálně? Jo. No, já fotím Canon 6D, dělám jeho foťáku. Mám taky tři nejoblíbenější objektivy, která momentálně používám spíš jeden, ale je to Sigma 35 mm 1.4, je to 50 pevná 1.2 a 85 Sigma 1.8. Takže kdybyste si mohla vybrat jeden objektiv, tak by to byla ta 35? No, těžko říct. Ona je nejnovější, takže s ní poslední dobou fotím nejvíc, ale kdybych měla se rozhodnout kvůli té univerzálnosti, tak bych se spíš rozhodla pro tu 50. Přeci jen je to takový střed oproti třeba 85 a 35 jsou docela hranice, jako, takže asi ta 50. Takže právě kvůli té univerzálnosti. Mm, to je asi ten důvod. Dobře. Tak mohli bychom třeba pomoct i začátečníkům? Já si myslím, že to je určitě fotit, mít to prostě nafocený, učit se z těch chyb, který prostě člověk udělá, kterým se nevyhne. To si myslím, že člověku dává úplně nejvíc. Mně třeba pomáhalo, že jsem měla ze začátku tu kamarádku, kterou to strašně bavilo mi pózovat, takže bylo fajn, že nás to obě bavilo, nevadilo nám trávit ten volný čas právě tímhle s tím. A to si myslím, že mě hodně naučilo, co se týče té portrétní fotografie, protože jsem to vlastně už od začátku měla k ruce někoho. Taky určitě, když máte někoho, kdo umí pochválit, ale zároveň umí zkritizovat, tak to si myslím, že je hodně důležitý.
furt fotíte pro sebe, takže by se to mělo vám líbit, vy byste si sami měli nastavit nějaký hranice, kdy kam se jako chcete furt posouvat. Já vím, že jsem vždycky rok co rok měla novýho idola fotografického, jehož fotkám jsem se chtěla přiblížit, takže je to asi nastavit si sám tu hranici, kam se chci dostat a pak samozřejmě poslechnout i nějakou kritiku, když někdo nějakou konstruktivní kritiku. Mm-hmm. Tak to mě napadla rovnou další otázka. Kde je teda teď váš idol? Můj idol? Já vím, že strašnou dobu jsem svým žákům říkala, že můj fotografický idol je Petr Gebauer, co se týče focení svadeb. Jeho fotky mi přijdou fakt jako umělecký díla. A je to těžký, protože poslední dobou asi jsem zůstala na nějaký rovině, kdy pro mě není teď někdo, komu bych se chtěla přiblížit. Tím neříkám, že už jsem tak dobrá, že nemám se kam posouvat, ale spíš, že jsem tohle hodně měla ze začátku a teď mi přijde, že nemám vyloženě něco, čemu bych se potřebovala přiblížit. Tak tohle byla asi poslední otázka a teď můžeme přejít ještě na hru na závěr, která bude spočívat v tom, že zavřete oči, to asi bude stačit, budeme vám věřit. A zkusíte si poslepu nastavit foťák a potom s tím udělat tady v tom prostředí nějakou fotku. Dobře. Tak jo. Tak jsme se přesunuli o kousek dál a tady si zahrajeme hru Nastav fotoaparát poslepu. S tím, že jsme plečně Jenčové nevězeli, tak jí zavážeme oči, aby to neměla tak jednoduchý. A nějaký výchozí nastavení? Je tam nastaven na části na 1000, clo na 4 a ISO 1000. Jo, a ještě v jaký jsem kolonce? Teď nastavujete čas. Jo. Jedna tisícina tam bylo. Tak. No. Postavte se doprostřed. Takhle jsem naproti mě. Stojím naproti. Abych byla jen tak přiměrně velká. Já ještě dám dvě, kdyby třeba po první nevyšlo. Tak. Nemůžu to zkontrolovat, tak. Tak, jak jste spokojená s výsledkem? No, mohlo to být horší, ale prezentovat se tou fotkou nikdy asi nebudu. Tak, my bychom chtěli poděkovat slečně Lé Jenčový, že si na nás udělala čas pro natočení tohoto rozhovoru a zároveň majiteli tohoto podniku, který nám zde dovolil natáčet. Proto se s váma loučíme a nashledanou.